Já vítám a zdravím všechny diváky, všechny fanoušky Dragon Age, dokonce i jeho DLCček, ačkoliv ta kvalita je taková všelijaká. U dalšího pokračování DLCčka, posledního DLCčka, který kdy vyšlo, Hon na čarodějnici. V minulém díle ten náš poslední příběh se pořádně teprve rozjel. Přibrali jsme do party všechny členy, který tam budeme kdy mít, a to znamená tu elfku, toho mága potrhlýho i našeho pejska, kterýho jsme měli už od počátku. No a ukázalo se, že Morrigan patrně pátrá po jakémsi Eluvianu, což je jakýsi elfský artefakt, takový nějaký zrcadlo. Ale abychom našli ten, který ona chce, tak budeme muset využít část rozbitýho Eluvianu, jenomže ten je poskvrněný s plozencema. Takže bude potřeba najít nějakou věc, světla Arlatanu se tomu říká, který by měli být schopný to jakoby očistit. Takže máme aktuálně dvě možnosti. Kam dál vyrazit? První možnost jsou tady elfí ruiny. Tyto staré ruiny leží na mítině hluboko v lesích Feraldenu. Přiblíží se k ním ovšem jen pár pocestných, neboť okolní lesy zamořili splozenci a vlkodlaci. To není zrovna pěkné. A nebo vyrazíme do Kadašského tajgu. Kadašský tajg leží hluboko pod zemí, ukryt kdesi v labyrintu hlubokých cest. Takže máme opět na výběr a musíme si vybrat, v jakém pořadí tady tyhle ty hlavní úkoly půjdeme plnit. No, jak já to vidím, tak řekl bych, že čistě logicky bychom nejdříve měli jít pro ten úlomek toho zrcadla. Jo, a teprve potom ho prostě doníst na to místo, kde ho očistíme. To mi přijde takový jakoby logičtější. Takže pojďme začít elfskýma ruinama. To znamená tady. These are the ruins. The broken Eluvian should be around here. Oh, I'm so excited. Jo, to já taky. Elfský ruiny. No? I have a good feeling about this. Už jsme během našeho putování s Feraldenem nějaký ty elfský ruiny potkali, takže by to pro nás nemělo být nic extra nového. Oh, hey, hello. Jo. Tak slezeme dolů a zjistíme, jak to tam vypadá. Podle radaru tady máme nějaký nakažený elfy. Divný. You don't seem to be that pleased to be out of the tower, Finn. I thought most mages wanted to be free. Why? Just to be outside? Do you see this splotch here on my robe? That's mud. There's no mud in the tower. I miss being cozy and dry. Jo, jsi nadšenej z bláta. Jen počkej, až najdem hromadu hnoje. Tady nějaká výrazná, ale fakt jako hodně výrazná mrtvola. A náš pes o ní má... ale no tak. No dobře, no, tak ty bonusy se nám budou hodit. A když je objevíme rychle, no tak se nám to bude hodit na celou tu mapu a vypadá to, že tady si dost zabojujeme. Tak dobrá, no. Guess he has to go somewhere. Jo. Jemu se to líbí takhle, no. To jako... On to má rád. Hlavně, když se může vy to na nějaký, jako fakt hodně výrazný mrtvoly. Zdravotní obklady, no, může se to hodit. Ale tohle bude jediná cesta dál. Automatické uložení, co nás tam čeká. A sakra. Tak do nich. Ale, křiklou, co tu dělá? A teď na ty šmejdy. A Arien by mohla začít používat ty šípy lepší. Tyhle ty. Počkat, ona má ještě 8 těle ohnivých. No tak ať je vystřílí na někoho. People were very sick before they died. Isn't my cup of tea. Mirabellus, Lethalin. You don't think it's contagious, do you? No tak chceš zažít něco novýho, ne?
A nemoci k tomu patřej. Tak si to vychutnáš. Tady to končí nějakýma dveřma a je tu koberec. Na prodej. Ale když půjdeme na opačnou stranu, co tam asi bude? Pojďme to zjistit. Watch out. A sakra, nějaký čáry fuk. Do něj. Kam šel ten čaroděj? Ale ne, paralýza. Jenomže i pro nás. No, to se teda nepovedlo. Ještě tohle, dělejte. Jo, dobrý. Uf. Tak pobereme, co měli u sebe. Hele, tenhle byl bohatý. Určitě plánoval, že až to tady skončí, tak vyleze ven na povrch, koupí si tam nějakou farmu a bude prostě po zbytek života chovat krávy. I'll get on it. Zdravotní obklady. Tady to vede opět někam dál, jakoby okolo. Ta mapka je tu nějaká komplikovaná, ale všechno to směřuje sem. Až na to, že ty dveře jsou zamčený, takže by to chtělo nejprve najít klíč. Tady je to taky zamčený. Jsou tam další nakažení elfáci. Ale máme tu společnost. Jdou za náma. Běž na ně z dálky. Jo, kamenná pěst, to je srovná. To se paralýza. No, doufám, že tentokrát ne, i na ostatní. Paralýza na nepřátelé, to je bezva. Oni se pak nemůžou bránit, vůbec prostě reagovat na nic. Takže potom jsou bezradní. A my si je podáme. No ale když je to paralýza na nás, tak to potom není zrovna dokonalé. Vypadá to jako nějaká nora. Tohle je jediná šance, kudy projít. Now's better than later. Další šílený nakažený elfáci. Normálně bych tam asi takhle nevběhnul, jo? Asi bych očekával pasti, ale i kdyby tam byli, tak co my s tím? No a je tam. V tomhle příběhu prostě nemáme žádnýho lotra. To je šílený, když se to takhle vezme. Byl ten zatracený mák. No, šipy už nemá, tak já jí dám tyhle ty elfy. Ty jsou vynikající. A podíváme se. Hele, starý bronzový klíč. No, myslím si, že už vím, jak to tam otevřeme. Tohle to vede na zpátek, tam ještě nejdem. Nejprve musíme najít to zatracené zrcadlo. Bedna. A zármutek Arlatanu, 9, podívejte na to. 5 způsobený škody, rychlé ještě zamíření, 10% šance na kritický zásah, teda, a 4 průbojnost brněním. No a zase, za nějaký achievement, je to zároveň i v upravené podobě, jaksi, prostě bonus. Do pramenu nebo do procitnutí.
Koukám, že to ale vypadá úplně stejně jako to, co máme, takže je asi úplně jedno, co s tou budeme používat. Ale v každém případě je to lepší než to, co Arjen aktuálně má. Takže nějaký ten zármutek ji tam šoupnu, třeba tenhle ten. Jo, to je krásný, takový jako... Úplně to září to dřevo, jo. To je zvláštní look. No, ale jako bezva, já jsem maximálně počkat, to není stejný. Tenhle ten má daleko vyšší dostřel. Proražení zbroje má 11. Ty bonusy jsou stejný, ale v základu je tenhle ten lepší. A teď už nevím, jestli tenhle ten byla ta odměna za achievement, nebo ten, co teďka máme. To je jedno. Každopádně s obou je lepší právě tento, takže ten bude Arjen používat. Jo, je to komplikovaný. Elfská dýka, ale to nás zase tak moc nezajímá. Jo, tyhle ty dveře díky tomu můžeme otevřít, ale my hlavně potřebujeme, ale ne. Zase paralýza, no to se ti teda povedlo. No a čekáme, už je to dobré. Uf, máme je. Jo, ještě 27 ohnivých. No a když tak, máme ještě srážející. Ale možná bychom měli vytáhnout to spíš ty. Mohli by být lepší. Dobrá, tady to je. Takhle vypadá mapa těch elfích ruin. Je to celkem komplikovaný, ale všechno se to schází tady, ve síni zrcadela. Jdeme tam. Got it. Wow. Tak tohle je Eluvian. Nebo teda spíše to, co z něj zbylo. To je věc. Tak já si jeden úlomek vezmu. Alright. I can't believe this is one of the Eluvians. It's magnificent. And broken. Mostly broken. We have the shard of the Eluvian, but we still need the lights of Arlathan. We should head to Kadash Tide when you're ready to leave. Jo, to bychom teda měli. Takže tady máme úlomek zrcadla. Úlomek z Eluvianu v elfích ruinách. Teďka ho musíme dostat k těm světlům v Kadašském tajgu. A koukám, že tady je východ. Nemusíme se vracet přes zbytek ruin a můžeme rovnou nahoru. To je vynikající. So you've never been outdoors till now? I have been, but just don't care much for it. We had to do stretching exercises. I got sweaty. There was dirt. During my apprenticeship, they thought getting fresh air and exercise at least once a week would do us good. Fresh air and sunlight is good for you. You know what feels fresh air in the summer? Mosquitoes. Hungry for sweet, untested mage flesh. Well, when you put it that way... Luckily, it didn't last long. One day, an apprentice made a break for it. Jumped off the dock and started swimming for the shore. The Templars couldn't jump in after him, not with the armor on. Finally found him a week later. We stopped having to go out after that. That mage Anders never stopped trying to escape, though. Haven't heard from him since his last attempt. Anders, No, myslím si, že ten už tolik utíkat asi nepotřebuje. Teda doufám, těžko říct, co se s ním přesně vlastně stalo po našem odchodu z Šedý tvrze. V každém případě, pojďme teda ven. Tak, jako normálně bych asi tady na tomto místě tuhle tu epizodu ukončil, jo, ale přece jenom, i když se to dá považovat jakoby za kapitolu, jo, tak moc dlouho jsme tam nepobyli, že jo. Takže pojďme ještě v téhle epizodě, v tomhletom videu se podívat i na ten Kadašský tajk, tady na druhé straně Feraldenu.
I'm not sure I like the deep roads. Fewer darkspawn than expected, but it feels like we're being watched. Wait, why did we stop? Is this Kadash Tyke? Bohužel. Nemám s tím sice moc dobrý zkušenosti, jo, ty vzpomínky tehdy a šil a tak vůbec. Ale ano, tohle bude Kadašský Tyke. Right, so I've been going through my old notes. No, tak se vymáčkni. And I came across this footnote. Apparently, the elves would magically conceal relics of great significance, thus shielding them from unworthy eyes. And given what the Tevinters did, I'd say they count as unworthy. You don't say. Nepovídej. Takže, jak to ale provedeme? That's my hypothesis. But they might just be buried in the ground, too. Actually, that's very likely. It looks like Kadash Tyke was built on the ruins of Katalash. The lights of Arlathan could be miles below us. I liked the other theory more. If the elves concealed the relics with magic, only the blood of their kin will reveal them. Ariane, we need your blood. Excuse me? Just a few drops, that's it. No krvavá magie to možná bude, ale koho to zajímá. Tak dělej. You share the same blood as the Arlathan elves, so you're the only one this enchantment might recognize. Fine. Just because hearing that gets me all tingly. A few drops. I'll be gentle. My spell will reveal vortices of magic. Standing in them should allow us to see the energy being drawn to the relics, which will lead us to them. Once we reach the influence of the lights of Arlathan, Ariane's blood will unveil them. But we have to be close. No, ne, že bych tomu moc rozuměl, tyhle ty magii, ale... Začneme tím, že to tady projdeme a vyčistíme, a pak se uvidí. I have a good feeling about this. To má pořád ze všeho dobrý pocit, já ho teda nemám. Oh, hey, hello. No, zpátky zatím... If you hate the outside so much, why come with us? Couldn't pass up a chance to learn more about the ancient elves, and the mirrors. Besides, the company is good. Thanks. I meant the dog. Jo, přesně. Jo, jako náš pejsek Mabary, to je parádní společník pro každýho. Na rozdíl od té elfky protivný. Fajn, takže přejdeme po tom mostě, koukám, že tentokrát jakoby začínáme na opačné straně, než tehda se šejl. Ale. Tady to bude asi horší než v těch ruinách. Jasně, že jsme naživu. Zatím. Ale nemusí to brát s takovým nadšením. Jo, kdyby se takhle měl radovat po každý vyhraný bitce, no tak to už by se zbláznil. Takhle z vejšky je ten Kadašský Tyke takovej klidný. No ale tam dole to asi moc klidný nebude. Ale ne, hrudolesové. Why aren't you dead yet? Can I just hide back here? No, tak to bychom snad i měli, ne? Interesting. This carving over here is an old dwarven dialect. If you find more writing like this, I could probably translate it. Hele, jsi trošku pozadu. My už dávno víme, co tohle to znamená. To je seznam všech golemů. I'll get on it. Aha. No tak dobrá, no. Ten bogu se hodí. Perhaps the dog needs some privacy? Ale kůž. On to rád dělá na veřejnosti. Máme to? Máme to. Dominance Mabary je zapnutá. Bonusy tečou, to je vynikající.
Takže můžeme projít dál. A magical vortex. We can use it to reveal the energy flowing towards the lights of Alathen. Jo. A co si do toho jako mám stoupnout? No tak dobře. Do you see it? Can you follow the path? Já? Jo. Tady proudí nějaký světilka. Někam po tom mostě, no to se dalo čekat, když nikam jinam se tady ani zobočit nedá. I always thought dwarves must be dull without magic, but this place is amazing. Oh, však oni třeba jsou tupí na některé věci, ale na stavitelství rozhodně ne. Ale splozenci. No tak jdeme na ně. Alfa. Kuše splozenců, ale jenom dvojka. Že já se na to vůbec dívám. Takovej šmejt. Ale tady jsou další světilka. Vidím, jak to prochází tamhle tudy. Do ty zdi. No ale tak... I think something's here. Hej! Co je to? Světlo Arlatanu? Oh, guardians! That's what that word on the scroll meant. Ale ne. Boss, elfí ochránce. No, ale pořádně dostává. Ještě paralýze. To dáme. Ten dostal teda rychle, nařezáno. Ošuntilá poznámka. Původ a význam této věci je záhadou. The Kadash dwarves didn't even know they once had elves living here. Wouldn't this be remarkable enough to record in the memories? Jo, možná bychom měli zkusit všechny ty poznámky najít. Konec konců je to úkol. Velitel Regnare z rodu Kadash. Bylo moudré zaslat relikvi, kterou jste objevil. Správcovství porovnalo její rytiny s různými záznamy a domnívá se, že je elfího původu, možná tisíce let stará. Doporučuji vám, abyste okamžitě přestal s opravami cvičiště válečníků a pokračoval s průzkumem. Pracovní četa vyrazí z Kal Sharoku, jakmile to bude možné, správce Varek. No, zatím z toho nejsem moc moudrý, ale uvidíme na další záznamy. Každopádně tohle máme projitý. A máme první lucernu. Takhle vypadá. Prastará elfír lucerna. Tato je jedním ze světel Arlatanu. Hezký, no. I should study dwarven history when I return. Jo, tak začni. Ooh, what's that? Fascinating. A monument of some kind, possibly. Where's my notebook? Oh, sorry, I'll have to look at that later. Tohle je památník? Mně to přijde jako nějaký divný trpasličí bydle. Ale, problémy. Co se děje? Ale ne, Bronto. Uf.
strange to think of the dwarves giving shelter in this darkness to the elves who fled Arlathan. Tady další světlo. Kam to vede? Ty světilka pronikají někam tamhle doprava za tu budovu. Pojďme tam. I have a good feeling about this spot. Nothing here. No tak nic no. Lucerna tu žádná není. Ale jsou tu hlubolezové. To znamená problémy. Tak, jdeme na ně. Arjen s Lukem. Jo. Paralýza, no tak. Is it time to kill something? Ale máme je. A je tu nějaká truhla. Got it. Koncentrovaný. Že já se vůbec raduju z něčeho takového. Má to cenu, nemá. Tady let's nikde nic není. Ale, lucerna. Now's better than later. Hindsight, we should have expected resistance like this. Další strážce, boss? Ne, tentokrát dva, ale ne, boss. That's two lanterns. We just need a couple more. Ještě dvě lucerny? Tak jo, půjdeme je najít. No tak, já si taky říkám, jak je možný, že to pořád svítí po tolika letech. Třeba prostě opravdu nějaký čáry. V každém případě tyhle ty světilka míří někam tamhle doprava za roh té budovy. Ale nejprve mě zajímá, co je to tady. Nic. Je to tu slepé. A to vypadalo tak nadějně. Darkborn! Kill them all! Jasně, rychle na ně. Jak jsme na tom vlastně s šipkama? Jo, ještě dost. Dobrý. Fajn, to bychom měli. Jít zpátky zjevně nemá cenu. Takže půjdeme dál rovně. Je tu nějaká hromádka kostí. Ošuntělý deník. Původ a význam této věci je záhadou. Ani nevím pořádně, co to chtěla říct. Ale v každém případě máme novej záznam. Vykopávky pokračují dobře. Myslím si, že správce Varek tajně doufá, že ho artefakty dovedou ke ztracenému městu Arlathan. Přestože podle tevinterských záznamů bylo zcela zapomenuto. I kdyby se našel polohu města, bylo by tam málo co aspoň trochu hodnotného. Co se artefaktu týče, museli se do této oblasti dostat obchodem. Kadašský tajk je starý, postavený na starém sídlišti zvaném Kadhalaš. Časem se může nashromáždit hodně haraburdí, dokonce i elfího. Zdeníku Šála, pomocníka správce. Takže to vypadá, jako by tady prostě opravdu v jistý době nějaká partička elfů vegetovala. No, tady, hluboko v jeskyni, to teda pro ně nebylo obvyklý. Vytylka vedou zase někam tamhle za roh ty budovy. Pojďme je následovat. Jinak je tu spousta dalších věcí, ale... Look at the craftsmanship on... Finn! Jo. Sorry.
Konec konců tohle bude spíš splozenecká výbava, ty kopí tady okolo. Auto uložení. Asi se mi to nebude moc zamlouvat. Jo, lucerna. Tak tohle už ale je, boss. Naštěstí, 4-1, ještě paralýza. Neměl šanci, ani tu nejmenší. Pay attention to where they're going. Tohle světilka míří někam nahoru za ten most, ale tady dole je ještě něco. Roztrhaný dopis. Opět, původ a význam této věci je záhadou. No je to potvrzený. Diere, mám ty rytiny. Tyhle dvě líčí elfy, jak vytváří spojenectví s trpaslíky Kadhalaše po zničení Arlatanu. Učenci tvrdí, že je to důkaz, že tu našli úkryt na útěku před Impériem. Měl bys za to dostat skvělou cenu od sběratelů a historiků. A málem mě chytili při předávání těchto věcí tvému člověku. Jestli na to přijdou, oběsí mě. Jsi větší podíl, polovinu. Nebo jsme skončili. Dopis od výkopového dělníka. Aha, tak oni to přeprodávali dál. No, tomu říkám teda výzkum. Tady je to částečně zatopený, ani tam nemůžeme. A tady další most. No, máme už celkem značnou část tajgu projitýho. Měřuje to ale sem doprava, za most. Tak pojďme. This is like playing hide and seek, isn't it? So sure. Oh well. Stavíme se sem a uvidíme, kam to vlastně vede. A se někam tamhle doprava za roh. A co tu je dál? Tady nic. Hele, papír. Jen tak. Doufám, že ne toaletní. Kalsharok destroyed Kadhalash. The dwarves slaughtered their own because they feared the Tevinter Imperium. Ha, je dobrý. Tak oni tady ukryli ty elfy a potom byli sami vlastníma lidma zlikvidovaní, protože, no, to je síla. Mysleli jsme si, že Imperium nalezl elfy ukryté v Kadhalaši a pobylo je. Ale nesouhlasí to. Taig byl zničen konvenčními trpasličími zbraněmi, ne magickými silami. Kámen netavili žádné nadpřirozené způsoby a pilíře nedrtili žádné nezměrné síly. Odkryli jsme štíty, mezi jinými věcmi, nesoucí znaky starých rodů Kalsharoku. My jsme zničili Kadhalaš. Naši vlastní lidé. Jediný zbývající závěr je, že Kalsharok zjistil, že tu byli skrývající se elfové a protože by to mohlo ohrozit jejich spojenectví s Tevinterským impériem, postarali se o ututlání. Prozatím nejsou důkazy, které by tuto teorii vyvracely, ale rozdělilo to správcovství. Někteří si přejí zaznamenat to do vzpomínek, zatímco jiní žádají, aby to leželo zapomenuté v temných síních cest. Z poznámek správce Vareka. No, jakmile na to trpaslíci nejsou hrdí na vlastní historii, no tak ji radši ututlaj. Ačkoliv myslím si, že to není nic neobvyklého. Bohužel. Každopádně... Hele, tady je Bronto. Ustájenej. No, skočíme na něj. You'll get no mercy from me! That's right, come on! Someone's gonna fall and it sure won't be me! No, tak to bychom měli. Počkat, co se to... Ale ne. Pině na zemi, honem, leď se, dělej. Toho to napadlo, běžet až sem. To je hezký, že dostal do paralýzy, ale...
ale mu to stalo život. Ale ne. Teda tohle se Finnovi moc nepovedlo. Ale tohle stojí za to. Ne, tohle ne, je to jenom dvojka, i když má to pěkný bonusy. Ale tohle. A zase, v upravené variantě je to jeden z těch bonusů za achievementy. Za hraní a dokončení různých jakoby questů nebo jiných úkolů v rámci tohohle DLCčka. Řemen dovedného manévrování plus dvě všechny vlastnosti. Vynikající věc. Takže mohli bychom to taky začít používat, ne? Koukám, že je to tentokrát úplně stejný. Tak, ale komu to dát? Dáme to naší hlavní hrdince, myslím si, že jí to prospěje. A protože máme dva, tak ten druhý by mohl dostat ještě někdo. Komu se to hodí nejvíc? No, Finnovi ne, ten má tenhle. Takže to dáme Arien. Jo. Dobře, dobře. Pastičky, ledový bomby, na to se ani nedívám. Nechci, nemůžu to ani vidět. Tady byl ten Bronto, to znamená, je tu něco v blízkosti? Možná tady nějaká pěšina? No, to vypadá zajímavě, ale nic tu není, škoda. Hleda, že by tam Fink něco našel, ale ne. Ještě nám teda chybí jedna lucerna, ale... Netušíme, kde může být. Tady rozhodně ne. Dále jsou světla, to nám napoví. Tamhle. Končí to kousek od nás. Někde tady za rohem. Zhruba v těchto místech. A máme to. Poslední. Žádnej boss? Tak do nich. The shard of the Illuvian and the lights of Alathen. Now all we have to do is scry for an unbroken mirror. I saw a suitable place for the ritual not too far from here. Vážně? Takže to provedeme rovnou tady? V tomhle tajgu? No, tak jo. Ty strážci přízračný nic neměli a... Opravdu, máme 4 lucerny, to znamená, že jich máme dost na to, abychom mohli provést ten rituál. A tamhle ho budeme dělat? To je zajímavé. Ritual may attract unwanted attention. You'll have to protect me. Jako, že by se to mohlo neobejít bez nepřátel, jo? Tamhle už je východ, no tak dobře. Dáme se do toho. Here we go. O sakra. Nižší stíny, tamhle ten je silnější. Beru si ho. A ne, musíme krejt Finna. Tak ho ne. Teď ho nemáme ani stíny. Dobrý. Am I bleeding? Oh, look, a rip in my robe. What happened to Ariane? Give us your blood. Who cares if it hurts? It's my blood. That's different. Teda, to je společnost, jo, tohleto. To jsou takový dva největší zoufalci, kteří tady ve Feraldemu byli a my s naším burčíkem to musíme snášet. No tak, co? Fungovalo to? I've pinpointed another Illuvian. It's in the Dragonbone Wastes.
The Tevintis probably moved it there to see if the ancient dragon bones could enhance the Illuvian's power. U stěny dračích kostí? Moment, ale tam jsme tenkrát byli. Tam se schovávala matka. A nic jsme tam nenašli. It might be hidden. Or only appear to those who know its location. We examine the mirror. It might give clues to what Morrigan's doing. If she's looking for the Illuvians as well, she might even be there. Shall we? No, tak jako, jo. Výhledově je v plánu se tam zajít podívat. Ale z tohle stínu něco vypadlo. Zdravotní obklad. A jinak se zdá, že tu nic není. Takže můžeme jít. Takhle vypadá kadašský tajk v celý svý kráse, ale my to tu konec konců známe, takže to není nic zase až tak super novýho. Než ale vyrazíme tam, nebylo by špatný vrátit se zpátky do věže kruhu a případně nakoupit nějaký zásoby. Tak. Nemyslím, že je tu něco novýho. To asi ne. Ale podíváme se, co má na skladě ten sandál a třeba si ještě něco vybereme. A co Hedley? Nic, nic Warden? Nám neřekne, jenom tohleto. Don't you have something more important to do? No od tebe to sedí, jenom tady postáváš. Enchantment? Jdeme nakupovat. A taky prodávat. Tak nejprve prodáme to, co nepotřebujeme. Asi prodáme i tenhle ten méně kvalitní farmutek. Jo, pryč s tím. Prodáme tuhle tu zbroj, prodáme tenhle ten štít nejspíš i... Asi prodáme i to roucho jasnovidce, Fing už jedno má. A jsou úplně stejný, takže... Není důvod to sebou tahat. Prodáme tohle. Tohle vlastně taky můžeme prodat. Je mi trošku líto to dělat, no dobře, tak já si dva nechám, abych se na ně mohl dívat. A trápit se tím, že nikdo je nedokáže hodit. Prodáme nějaký ty lektvárky energie, ani to nepoužívám. Protože energie máme dost. Prodáme tohleto smetí. No, potom tady máme nějaký mistrovský runy, nejsou špatný, ale velmistrovský, nebo dokonce paragonský. Ty jsou ještě daleko lepší, takže pojďme je taky zneškodnit. A necháme si jenom tyhlety. Jo, potom to jsou ještě nějaký masti. Necháme si jenom ten duševní balzám. Dobře. No a tady nic nového. No a podíváme se, máme 101 zlatých. Je to patrně poslední nakupování v celém Dragon Age 1. Tak co z toho, co tu je, by se nám mohlo ještě k něčemu hodit? Možná nějaký tyhle ty šílené runy? Runa stupňování? Nebo hrozivá runa, ačkoliv je pravda, že... jediná zbraň, která ty runy může mít, je náš meč a ten už má všechny. A má i lepší, takže to nám... Konec konců nepomůže. Potom to jsou nějaké runy do zbrojí, třeba ta zesilující, ale... No nevím, jestli by se nám to hodilo. My sice děláme elementární poškození tím mečem, ale je to jenom plus 5 za poškození, ačkoliv na druhou stranu. Ale jo, tak já si vezmu tuhle tu jednu. Pak tu je runa pozornosti proti obklíčení. Runa výdrže. Tu pozornost si ještě vezmu. Ostatní věci už ne. A jinak kouzlo zor, ale na něj už nemám. No, tak to je smutný. Enchantment? Enchantment! Jo, to je radosti. No, vidíte to, no. Ty zbraně, které používá Finn a Arjen, tak na to prostě nemůžeme žádnou runu dát. A tyhle ty jsou prostě už nejlepší.
speciální paragonský, jo, to jako... A tady máme paragonský runy kondice, takže jasně, mohli bychom nějakou třeba dát pryč a nahradit ji touhletou zesilující nebo runou pozornosti, ale kondice je prostě kondice, to jsou hápečka a to zajišťuje to, že na nás nikdo nemá. Takže já to nejspíš nechám tak, jak to je. Přeci jenom by se mi ten kouzlozor hodil. Pingovi. Tak to ještě zkusíme nějak zařídit. Když je to naposled 67 zlatých, tak to prostě uděláme tím, že prodáme nějaký tyhle ty věci, ne? A klidně všechny. Náš příběh se blíží ke konci. A to takže definitivně. Takže kouzlozor berem. Tak. A je to všechno. No a Fing se může radovat. Takový krásný bonusy. Odolnost kouzlům, vyhnutí se útokům, dokonce regenerace zdraví, i když mimo boj, síla vůle. Parádní věc pro mága. Prostě dokonalost. No a je to. A protože žádnej jiný úkol už nemáme, jediný ten hotový byly ty dějiny Kadha Laše a za to vlastně ani žádná odměna nebyla, jenom prostě informace, tak to můžeme zbalit a můžeme jít. A zároveň se rozloučit s touhletou epizodou. No a příště už nás bude čekat velké finále tohodle DLCčka, které se odehraje právě tam na to pohřebiště draků. Ale to až příště. Takže zatím čau.